To, co budeme probírat v tomto videu, se bude nejenom prolínat celou statikou, ale i dále třeba pružností a pevností, protože se budeme zabývat momentem síly k bodu. Moment síly už jsem probíral když se dávno ve fyzice. To video, které jsem tehdy natočil, odpovídá zhruba střední škole a na této rozlišovací úrovni těžko rozeznáme nebo se úplně nevyučuje rozdíl mezi momentem síly k bodu a momentem síly k ose. V tomto videu jsem moment vysvětloval, myslím, že na houpačce a na nějakých dveřích. Říkal jsem, že moment síly mi vyjadřuje, jak velký otáčivý účinek má síla na těleso, které může rotovat kolem nějakého uchycení. Jenže když se nad tím zapřemýšlím, tak jak houpačka, tak ty dveře se otáčejí kolem fixní osy. A z definice tohleto spíše odpovídá momentu síly k ose. Ve statice je tady ale už důležité rozlišovat mezi momentem síly k bodu a k ose. Moment síly k bodu bych mohl demonstrovat spíš na příkladu nějaké desky, která je podepřena v nějakém bodě, ale fakt jednom bodě, ne žádné ose. A tato deska se může kolem tohoto bodu otáčet, ale drží na něm. Dejme tomu, že je tu hm, třeba žvýkačka. No a teďka podle toho, jakou silou a kde budu působit, tak se bude tato deska otáčet. Ale nebude zde žádné omezení v tom, jak ta deska může rotovat. Tady tyto situace, ať už budu těma silama působit jakkoliv, tak rotace je možná jenom pouze kolem té osy. Místo toho, když rotuju kolem bodu, tak ta deska může rotovat všemi směry. Základní definiční vztah, od kterého se odpíchneme, je, že Moment síly k bodu se vypočítá jako vektorový součin polohového vektoru s vektorem síly. Polohový vektor už jsme si definovali, myslím, že v úvodním videu ke statice. Já tady kousek té síly umažu a prohlásím, že působiště naší síly je zde. Polohový vektor je spojnice bodu, ke kterému ten moment počítám. V našem případě tohle bude třeba bod C, takže budu počítat moment k bodu C. A tedy polohový vektor míří z bodu, ke kterému ten moment počítám, do působiště síly. Musím si dát bacha na to, abych to nesplet. Když to obrátím, tak mi vyjde moment s opačným znamenkem. Takže toto máme polohový vektor. A moment síly z definice vektorového součinu je vektor kolmy na oba dva. Takže ten moment by měl tento směr. Jak to vím? Napadají mě dva způsoby, jak na to přijít. Oba dva tak trochu koketují s pravidlem pravé ruky. První způsob vychází přímo z toho vektorového součinu, tak jak se vektorové součin vždycky kreslí a pravidlo pravé ruky vysvětluje, že vsunu pravou ruku do prvního vektoru, který v tom součinu stojí. Takže pravou ruku bych dal sem. Moje dlaň bude mířit doleva, jo, ta ruka bude otevřena doleva, a to proto, aby zahýbala kratším úhlem k tomu druhému vektoru. No a palec pravé ruky mi ukazuje směr výsledného momentu. To je jedna z variant, tam asi nejčastější. Druhá varianta je obrácená, mám pocit, že vznikla asi nějakou dvojitou negací, ale funguje stejně dobře. A to je, že vsunu pravou ruku do toho druhého vektoru, tedy do síly a dám ji tam takovým způsobem, abych přivíral kratším úhlem k bodu, kolem kterého točím. Tedy v našem případě bodu C. A opět palec mi ukazuje směr výsledného momentu. Tento vztah je ze všech nejobecnější a nejvíce mi hodí tehdy, pokud dělám prostorové úlohy. Jo, není tam úplně jasné žádné kolmé rameno, Těžko se mi vypočítává vzdálenost, tak v tu chvíli použiju tenhle vztah. Ukážeme si potom na konci. Jsou ale ovšem jednodušší úlohy, kde si můžu vystačit i s jednoduššími variantami. Druhá věc, která se ve statice trochu liší od fyziky, je to, že doteďka jsem ten moment síly demonstroval na úlohách, kde se ta věc, na kterou jsem působil silou, hybala. Jenže ve statice většinu času se díváme na nehybné situace, ale stejně pokud mám bod na nějakém rovinném tělese a působím zde silou na toto těleso, tak tahle ta síla má k tomuto bodu moment, i když se to těleso jako celek nehybe. Tohle mi dělalo ze začátku hodně velké problémy, jak si představit moment, když jsem se statiku 6-7 let zpátky začínal. Řeknu to asi takhle. Představte si, že by celé tohleto těleso bylo přivařené. Buď v několika bodech nebo po celém obvodu. To znamená, že bez ohledu na to, jak bych to těleso zatěžoval, tak se prostě hýbat nebude. To ale neznamená, že pokud já působím nějakou větší silou, tak působím určitým momentem, nějakým otáčivým účinkem k tomuto bodu. Takhle já si to představuju. V tomhle případě si ukážeme jednu z těch jednodušších variant, jak vypočítat moment síly k tomuto bodu. Tak tohle bude třeba bod A. A než začnu cokoliv počítat, potřebuji zde určitý souhranicový systém, abych mohl kotovat. Takže tohle bude osa X, osa Y. A nevím, jak je to na jiných fakultách nebo jiných školách, ale já jsem se učil, že kladný směr rotace, je tento. Co tím myslím? Rotace. Dejme tomu, že bych spojil tento bod, to Ačko, s působištěm síly nějakým lanem. Proč to vlastně tečkuji? To je jedno. Nějakým lanem. No a teď, je, kdyby na tom laně bylo těleso, tak působením této síly se toto těleso otáčí kolem bodu A tímto směrem. Takže toto. Mi určuje, jakým směrem síla točí. V tomto případě točí do záporného směru, protože kladný směr jsem si tady definoval opačný. Tak tohle zrušíme. Tím jsme si řekli, jak vypočítat znaménko toho momentu. Teďka, jak si určit jeho velikost? Tady toto je čtvercové těleso, jeho hrana může být třeba 3 metry, a síla F1 bude mít velikost třeba 300 N. Tenhle ten vztah si můžu přepsat jako R krát F, respektive jejich velikosti, krát sinus úhlu, který tyto vektory svírají. Pro praktické účely se toto dá představit jako součin síly a kolmého ramene. Tohle už jsem si vysvětloval ve videu o momentu ve Fyzice, to se můžete potom zpátky podívat. Ale v našem případě, co je to kolmá vzdálenost? V prvním videu ze statiky jsem říkal, že sílu si můžu libovolně posouvat po její nositelce. Takže pokud by toto byla nositelka síly F1, tak mám dvě varianty. Buď si tu sílu F1 klidně můžu posunout sem, což je takové nepraktické do toho obrázku čmádat další síly, a nebo si uvědomím, že tím kolmým ramenem myslím vzdálenost bodu od nositelky. V tomto případě tedy moment k bodu a je velikost cíly f1 krát ta kolma vzdálenost, což je ačko. No a znaménko tohoto momentu bude záporné. To už jsme si řekli před chvílí. Což je tedy minus 300 krát 3, tedy minus. 900 Nm. Tohle je situace, kdy kolmé rameno je velmi jednoduše viditelné. Můžeme si ukázat ale i jiné případy, kde už není úplně zjevné, jaká je vzdálenost nositelky od bodu, ke kterému ten moment počítám. Můžeme si udělat úplně stejnou situaci, tady stejný bod A, síla F1 o stejné velikosti, ale tato síla už bude trošku jinak natočená. Bude tady svírat úhel alfa 30 stupňů s vodorovnou hranou toho čtverce. A hrana čtverce bude opět 3 metry. Pokud bych šel stejným postupem jako před chvílí, tak bych potřeboval zjistit kolmou vzdálenost bodu A od nositelky. Což je někde zde. Vyžadovalo by to ale hodně počítání z geometrií, úplně zbytečného. Takže na to musím jít trochu jinak. Vím, že síla F1 se dá rozložit do dvou průmětů. Jo, ještě souhranicový systém, ten mi tu chybí. Y, X a kladný směr rotace. Tu sílu F1 můžu promítnout do X průmětu a do Y průmětu. velikostně by to fx bylo přepona krát kosinus úhlu alfa, protože fx se přilehla tomuto úhlu. Takže f1, tedy velikost, krát kosinus 30 stupňů a znamenko bych zde dával minus, protože fx míří do záporného směru osy x. Y vyprůmět je opět minus, protože míří dolů a kladný směr osy y nahoru. Velikost F1 krát sinus 30 stupňů. Pokud by velikost F1 byla furt 300, tak kosinus 30 stupňů je odmocnina ze 3 lomeno 2, krát 300 je 150 odmocněn ze 3. Sinus 30 stupňů je jedna polovina, takže tady by bylo minus 150. Takto mám rozepsanou sílu F1 na složky. Proč jsem tu sílu vůbec rozkládal? Jde o to, že pokud tu sílu rozložím do pravouhlých průmětů, tak já velmi snadno můžu zjistit kolmá ramena, na kterých ty průměty točí. A platí, že moment v součtu těchto průmětů musí být stejný jako moment od této síly, protože tyto průměty jsou dohromady tato síla. Fajn, takže půjdeme na to postupně. Vysledný moment od síly F1 se rovná moment od síly fx plus moment od síly fy. Moment od síly fx, to je tady ta fialová, se rovná zase velikost toho průmětu krát kolmé rameno. Kolmé rameno je vzdálenost bodu, ke kterému moment počítám, a nositelky, takže hrana toho čtverce. Znamenko je minus, protože když tyto dva body spojím, dám si tady třeba to těleso, tak toto těleso by se kolem bodu A začalo točit tímto směrem, což je rotace ve směru hodinových ručiček a my máme kladný směr definovaný jako proti směru hodinových ručiček. Takže od toho fx to bude minus. Velikost fx je 150 krát odmocnina ze 3 a rameno jsou 3 metry. Co chci hodně zdůraznit, vektorové zapsání té síly a znamenka, které tady jsou, nemají vůbec žádnou souvislost s tím, jakým směrem tato síla točí vůči bodu A. Já bych totiž tu sílu F1 mohl dát zde. Je úplně stejná, stejné velikosti, stejné průměty. A když bych to její působiště spojil s bodem A, tak by tato síla kolem bodu A točila tímto směrem, tedy Proti směru hodinových ručiček a kladně. Takže, co se týče znamenka toho momentu, tak vždycky si pomáhám tímhletím pravidlem, nebo podívám se, jak ta síla točí k bodu. Opět si můžu spojit to působiště s bodem A, a vidím, že tato síla točí k bodu A tímto směrem. Tedy záporný směr, opět dávám znamenko minus, a velikost momentu počítám jako velikost síly, což je 150, krát kolmé rameno. A to kolmé rameno je vzdálenost nositelky FY a bodu A, což je ta vodorovná strana čtvrce, což je opět 3 metry. Krát 3. No a pokud bych tohle spočítal, dal tady jednotky Nm, tak toto by byl výsledný moment síly F1 k bodu A. Takže vidíme, že jenom změnou natočení už nám tady vyjde jiná hodnota momentu než u té síly vodorovné. Teď se podíváme na úplně nejobecnější počítání momentu sil k bodu a to je v prostoru. Často budeme tyhle ty momenty počítat na nějakých jednoduchých tělesech, ať už to jsou krychla nebo kvádry. A jak na to půjdeme? Dejme tomu, že působiště síly F1 bude v bodě B a mě bude zajímat moment k bodu A. Ještě si doplním zadání. Velikost cíle F1 bude třeba 200 N a hrana krychle bude dlouhá 4 metry. I když jsem v prostoru, tak za určitých okolností nemusím najet na tento obecný vztah a počítat to determinantem, což si ukážeme za chvíli, ale můžu použít to, co jsem se naučil před chvílí. Tedy to, že moment se počítá jako velikost síly krát kolmé rameno. Tady vidím velmi evidentně, že kolmé rameno, tedy vzdálenost mezi nositelkou a bodem, je zde. Velikost síly je 200, kolmé rameno je 4 metry, takže vidím, že velikost toho momentu je 800 nm. Jsem už ale v prostoru, a tím pádem tady neexistuje nic jako kladný nebo záporný směr rotace, protože v té rovině máme jenom dva způsoby, jak rotovat, ale je tady mnoho způsobů, jak se může těleso otáčet. Máme tady určitý souřadnicový systém x, y a z. No a směr momentu můžu určit pomocí pravidla pravé ruky. Nejjednodušší způsob je, vzít ruku a dát ji do vektoru síly. Dláň dát tak, abych zavíral kratším směrem k tomu bodu a palec mi ukazuje směr momentu. Ten směr momentu je kolmo vzhůru, tedy ve směru osy Y. Tenhle ten vypočet mi řekl pouze velikost toho momentu. Nic mi neřekl o směru. S tímhletím pravidlem můžu prohlásit, že moment M, vidíte, je tady šipka, už mluvím o vektorovém zápisu, je 0, 800 a 0 Nm. Vy z pravidlo pravé ruky. Ten moment má prostě jediný průmět do směru y a jeho velikost už jsem si vypočítal před chvílí. Tahle ta zjednodušení můžu používat pouze tehdy, pokud mám naprosto jasnou kolmou vzdálenost a taky tehdy, pokud ten výsledný směr momentu přímo míří do jedné osy, ne do jiných, protože pokud bych měl třeba tu sílu zde na nositelce, která je určena body FG, tak to kolmé rameno bych si sice mohl spočítat, ale ten moment by měl nějaký obecný směr a ten už nedokážu vypočítat jednoduchým počítáním. V takovýchto obecných situacích, kdy výsledný moment míří nějakým obecným směrem, nebo když kolmé rameno není jasné, tak v tu chvíli musím naběhnout na tu nejobecnější formu vypočtu momentu k bodu. Polohový vektor vektorově s vektorem síly. Počítám to k bodu A, takže budu indexovat MA a síla F2 bude mít velikost třeba 100 N. První, co potřebuji udělat, tak je vůbec určit vektory F2 a R. F2 bude to jednoduší, protože síla F2 míří do záporného směru osy Z a v tomto směru má jediný průmět. Takže píšu 0, 0, minus 100. Teďka dávat bacha na orientaci polohového vektoru. Polohový vektor míří z bodu, ke kterému ten moment počítám, do působiště síly. Takže do bodu F. Rychlý způsob, jak tenhle ten vektor spočítat, je říct si, jak se musím pohybovat, abych z bodu A došel do bodu F. Musím udělat tento pohyb, musím mít vlastně o 4 metry do kladného směru osy X a potom jít 4 metry do kladného směru osy y. Takže tento vektor bych si mohl rozložit nebo vektorově popsat jako 4 v x, 4 v y a 0. Nebo bych mohl použít ten klasický způsob z analytické geometrie, že vektor je koncový bod minus počáteční. Určil bych si souřadnice bodu FA a došel bych tady ke stejnému vektoru když už mám tyto vektory určené, můžu sestavit determinát. U vypočtu momentu do prvního řádku dávám IJK, což jsou složky XYZ, dalo by se říct. Nevím, proč se to takhle používá, ale je to taková dohoda. Do druhého řádku zdůraznuju vždycky, vždycky dávám ten polohový vektor. Ten máme 4, 4, 0. A do třetího řádku vektor síly F2, tedy 0, 0, minus 100. Počítám, že determinant umíte spočítat, takže na této diagonále mi vyjde minus 400 i, na této diagonále nic, a tady taky nic. Jdeme do záporného směru, tady nic, tady nic, a s tím ječkem nám tu vyjde minus 400 je. Zbavím se těch znamenek před závorkou, takže minus 400i plus 400j, což se dá vektorově zapsat jako moment k, k bodu A ve tvaru minus 400, 400 a 0 Nm. Tohle je asi ten nejtěžší a nejkomplikovanější proces, který musím podstoupit při počítání momentu sil k bodu. Jenom bych zhrnul, že naučili jsme se počítat momenty sil k bodům v rovině i v prostoru, a v příštím videu se podíváme na vypočet momentu síly k ose.